Takže jsme do tohoto utkání v první třetině nevstoupili vůbec špatně, dali jsme první gól, pak jsme vedli 2-1, bohužel dva fauly v útočném pásmu, nás stály dva přesilovkový góly soupeře a třetí gól padl na konci naší přesilovky, takže si myslím, že to dneska rozhodli speciální formace. Já si myslím, že to byl vyrovnaný zápas, obě dvě mužstva byly ve složitý situaci před zápasem. Zápas byl hodně v bojovnosti a my jsme rádi, že jsme to překlopili na naši stranu a získali jsme tři důležitý body.